Krásný den, milí diváci. Tak po dlouhé době bych moc ráda přivítala ve studiu Richarda Stříbrného. Ahoj, Ríšo. Náš ahoj, dvorní ahoj. Astrolog, myslím jako dvorní astrolog nás všech. Samozřejmě dnes se pustíme do října, nejvýznamnější konstelace pro měsíc říjen. A máš pro nás dobré zprávy, viď? Mám dobré zprávy a musím říci, že jsem rád, Alžběto, že se zase vidíme ve zdraví po delší době. Kvůli tobě jsem si vzal novou košili a nechal jsem se včera ostříhat. Moc ti sluší. Moc ti sluší. Taky si mi moc chyběl, ale já jsem si musela odpočinout. To je jasný. Potřebovala jsem pauzu pro sebe. To je jasná věc. Ale musím říct si, že se scházíme relativně v dobrou chvíli, protože zrovna říjen 2022 je z těch pohnutých měsíců tohoto zvláštního anomálního roku, kdy ty standardní konstelace moc nefungují, tak je relativně příznivým. A troufám si říci, že jestli znepřátelení jedinci a rozhádaní jedinci, znepřátelené státy, nezakopou válečnou sekiru v tomto říjnu, kdy ekliptikou bude postupovat zejména mezi 14. a 23. říjnem extrémně harmonická mírumilovná konstelace Slunce, konjunkce Venuše, váhy, láska, krása, harmonie, právo, mír, kompromisy, chápaní, že všichni na téhle planetě, padouch nebo hrdina, jsme jedna rodina. Ty by měly způsobit, že i ti nejzavílejší dostanou šanci se nad sebou zamyslet, mít lepší náladu, opravdu se obejmout, odpustit si, zakopat válečnou sekeru, udělat oboustranné kompromisy a pochopit, že všichni na téhle kouli jsme bratři a sestry. Že opravdu, byť jsme na první pohled oddělení tím, že jeden mluví česky, jeden rusky, jeden ukrajinsky, jeden anglicky, jeden mongolský, jeden čínský, tak ve skutečnosti jsme duše, které koukají z očí, přítomné na téhle kouli v určitých skafandrech, které mají různou barvu, vyráží ze sebe různé zvuky v různých jazycích, ale všichni jsme boží děti. A zákon karmy všude funguje, takže přátelé, přestaňte tu nadávat, být agresivní, neřeší to válka, neřeší to agresivní demonstrace, řeší to láska, odpuštění a pochopení, že všichni jsme opravdu bratři a sestry. Hledat kompromisy, milovat se, odpouštět si. Prostě tohle by mělo být na pořadu dne, zejména zdůrazňuji mezi 14. a 23. říjnem tohoto měsíce. Bohužel na počátku to nezačne tak slavně. 1. 2. října, tady mám poznamenáno, že bude Luna ve Střelci, v opozici na Marse v Blížencích, do toho Křížově, Merkur v Paně a Neptun v Rybách, velký kosmický kříž, takže pořád ta nejistota, co plyn, co ropa, jestli bude dostatek, nebude dostatek, takové různé lavírování a šachování. Ale dobrou zprávou je, že sice ten 2. říjen je ještě astrologicky dramatický, ale už v něm dojde k obratu k lepšímu, protože Merkur se stává direktní. A do 11. října bude na konci Pany, kde je silný, čím mohla by vítězit racionalita. Merkur v Paně, to je vzdělání, zdraví, pragmatické chování, pragmatické uvažování, dobré vážení rizika, všímání si detailů, perfekcionismus. A od toho 11. října už pak bude až do listopadu se pohybovat váhama spolu se Sluncem a Venuší. Kurňa kdy jindy, jste se mi říci, jako synkovi z kraji razovitého. Jo. Kurňa, synci a děvuchy, včil je ten správný okamžik zakopat válečnou sekeru, obejmout se a říct, pojď na mou hru, dlouho tam buď. Pošuchovali jsme se, dobře, ale čo bylo, to bylo. Teď to zkusíme vyřešit. Je teda šance, že by mohla válka, aspoň která je na východě, trochu zmírnit nebo přímo ano, já bych skončit? Si to strašně přál, ale tady samozřejmě já tu budoucnost neznám. Přání je otcem myšlenky a víš, že zpravidla ty loňské roky jsem se jakž tak štrefoval letošek. Hlavně ty první měsíce moje predikce byly dost mimo mísu, To byla naprostá anomálie. To nebyla jenom tvoje predikce, to byla predikce více lidí. Jak si ale vysvětluješ tuhle anomálii? Že vlastně to svým způsobem bylo úplně obráceně všechno. Já bych chtěl věřit, že to nejsou nějaké temné síly v pozadí, že to bylo jenom dáno tím, že tam byly přesahy zatmění. Víš, my klasičtí astrologové víme, že zatmění slunce ovlivňuje to dění tolik hodin, tolik let, kolik hodin je viditelné, čili většinou působí klidně 2-3 roky a přesahují ta jednotlivá zatmění z těch loňských roků do těch dalších. A všechno to zhodnotit, zatmění, vstupy slunce do hlavních znamení, všechny konstelace, specificky působící na nás, Ukrajinu, Rusko, na jednotlivé státy a všechno to vyhodnotit, to je opravdu těžká práce. K tomu přál bych si to, aby tu byl prognostický ústav, jako tu býval, ale takový astroprognostický ústav, jo, kde by byli mladí ajťáci, zároveň astrologové, zbíhala by se tam data a teď by vyhodnocovali vlivy na tenhle stát, na tuhle krajinu, na tohohle čelního politika, na tohle bankéře. A teď všechno by se to propočítávalo a ta svodka by se dávala těm, kteří jsou moudří a vyspělí, kteří by to nezneužívali, jenom by vydávali prohlášení. Tak jako bývali, nebo nevím, jestli teď jsou ještě, v televizních novinách se říkalo vždycky bio je na trojce, nějaké nebezpečí, jo, nebo bio je v pohodě a takové věci, tak my bychom řekli astro, vážení přátelé, dnes jde mimo kontrolu, je to fičák, je to 5 nebo 10 nebo co, zalezte raději domů a nevyzajte, budou padat trakaře. Ne, to přeháním, ale samozřejmě mohly by se dávat astrovýstrahy pro jednotlivce, státy, kde hrozí záplavy, zemětřesení a tak dál. Čili v mých silách je říci, v jakém rozmezí třeba by nějaký výbuch sopky nebo zemětřesení mohl přijít, nebo pokus inicializovat válečný konflikt, ale kde přesně a kdy přesně, to by vyžadovalo obrovskou práci. Bohužel jsem sám samojediný voják v poli, nikdo mi nepomáhá, takže je to všechno na mě. Ríšo, já si myslím, že ještě tady jsou aspekty zákonů karmy, kterými nedokážeme vypočítat, protože my nevíme, co vůbec jako ten vesmír čeká, komu jak, jakému národu se spustí karma, nebo člověku, městu, že to také je další aspekt. Ano, to, ty jsi moudrá žena, to je na tobě vidět. To, k tomu názoru jsem dospěl také, víš, ano. Protože já, když jsem už zabývám v tomhle roce, už to je 40 let, co jsem v téhle inkarnaci začal s astrologií, takže já sleduju ty osudy toho světa minimálně 30 let. Prvních 10 let jenom lidi, pak už i svět. A zažil jsem už tolik strašlivých konstelací, za kterých se nestalo téměř nic a průměrných konstelací, za kterých přišla tsunami a všelijaké šílené věci. No. Takže mě to vede k tomu, že v posledních letech jsem změnil retoriku a cítím se jako jedna buňka jednoho nadorganismu zvaného lidstvo. A já můžu říci, podle svého nejlepšího vědomí a svědomí vidím, blíží se tyhle a tyhle konstelace, zvyšuje se riziko, že by mohly přijít zemětřesení, sesuvy půdy nebo výbuchy sopek nebo války nebo něco takového, ale ruku do ohně za to nemám. Je to jenom zvýšená pravděpodobnost a je to takový test karmy lidstva. Protože já můžu sledovat sebe, naše politiky, pár lidí okolo sebe, ale nemůžu sledovat všechny, co na téhle kouli žijí, nebo co žijí v Ukrajině, v Rusku, Česku, Německu, v Americe. Prostě nemůžu je sledovat. Takže co oni vyvádí na téhle kouli, to nevím. A pak se slije ta karma. A buď ten národ jako celek chudne, národ jako celek bohatne, národ jako celek je podrážděný druhým národem, vyrazí proti němu a válčí se. Ale to je, já jako jedinec nejsem schopen přesně popsat tyhle děje. Můžu říct si jenom svůj úsudek, který je kvalifikovanější, než kdyby si člověk jenom naslinil prst a něco odhadoval, ale žádná záruka zde není, protože opravdu říkám, při vší skromnosti k sobě, že nevím, co přijde. Můžu jenom odhadnout, zda to napětí bude tak velké, že může přerůst to či ono. No, ale opravdu je to karma lidstva. A myslím si, když se mě lidé ptají, čím to je, když Bůh je láska, jak dopustí tahle zvěrstva, co se tu dějí na téhle planetě, no tak já jim říkám, milý pane nebo madam, víte, než dořeknu tuhle větu, tak na téhle kouli, která je v mých očích peklem, rájem i očistcem najednou, mnozí lidé žijou v ráji, vyhrávají v loteriích, milují se, jedí mimořádně chutná jídla, pijí skvělé nápoje a jsou v naprosto míru a pohodě. Jiní zažívají peklo, někdo je mučí, znásilňuje, zabíjí, okrádá. A jiní, těch je většina, zažívají očistec. Od rána do večera někde makají v práci, která je nebaví, starají se o děti, které dělají, co by neměli a nedělají, co by měli. Partneři vyvádí taky. Jo, prostě a musí to neustále řešit a řešit. Normální dny jsou očistcem. Jo, takže tohle tu je a daň, a to je moje odpověď těm lidem, kteří říkají, je to možné, že Bůh je láska, nám se tu dějou tak strašné věci, tak jim říkám, že stav tohoto světa je daň za pár procent svobodné vůle, co nám Bůh dal. Kdyby nám nedal Alžběto žádnou, no tak jsme tu anděle, ty máš křídla tady, já taky, tak si tu poletujeme s mírem a láskou v duši a zažíváme to, co je psáno ve Védách, sad, čit, ananda. Takovou klidnou, moudrou blaženost, kterou dosáhnou ti největší mudrci už zaživa v těle. Ale pro ty normální prostě to v těle je těžké dosáhnout. Trvale. Krátkodobě v meditacích určitě to je možné. Ale dlouhodobě trvale tu žít v těle v tomhle stavu je extrémně těžké. To je. Obzvlášť v posledních letech. Jo, a zvlášť, když člověk otevřel dřív tu televizi, pustil, hrnuli se zprávy o covidu, kde zase zemřel, na koho to padlo, ten černý Petr a teď zase prázk, otevřem to a tamhle se vraždí, tamhle vybuchla bomba, roztrhala nějaké civilisty. A bude se zdražovat a bude hůř. No, bude zdražovat, bude hůř. Víte, to je něco na ty lidský strachy, víš? To je teď, protože my to natáčíme, no. Milí diváci, abyste byli v obraze, tak natočíme 3 měsíce, říjen, listopad a prosinec, 8. září. Čiže já nevím opravdu, co v tom říjnu, listopadu, prosinci přijde. Je to s předstihem velkým natáčeno. A můžu říct si teď to, že můj zdravý vědecký rozum, já sám jsem pracoval 18 let jako odborný asistent ve výzkumném ústavu energetickém, takže energetika mě blízká. A můj zdravý rozum mi říká, co bych udělal v tuhle chvíli, opakuji 8. září, těsně po té demonstraci, kdy znepokojení lidé mají plno řešení, jak by to vláda měla dělat, a racionálních řešení ne, že ne. Já bych to určitě udělal taky tak, jak mluví třeba Spanoveský nebo Reichl. Já bych to preferoval. A na druhou stranu, když už k něčemu dojde, když naše vláda něco rozhodne, a nebo Evropská unie, nebo Spojené státy americké, Rusko, Čína a tak podobně, tak to je karma. A ti politici, když už něco řeknou, Evropské unie, náš premiér, tak teď, kdyby úplně otočili, tak ztratí tvář. Prostě oni nemají cestu zpět snadnou. Jo. Takže já to neposuzuju černobíle, ten je zlý, ten je dobrý, ten má geniální myšlenky. Prostě pokorně to vnímám. Sám bych si přál, aby se to rychle vyřešilo, aby parlament přijal zákony ku prospěchu většiny obyvatelstva. Ale teď ti upřímně řeknu, že v téhle inkarnaci se snažím být apolitický. Já jsem nikdy nebyl v žádné straně komunistické ani kapitalistické, teď novodobé, v žádné. A nebudu kopat za žádnou stranu. V těch minulých inkarnacích často jsem končil ve vězeních, když jsem řekl své volnomyšlenkářské názory a končil jsem bídně, ale teď jsem si říkal, ne, budu se na to dívat z kosmického nadhledu a dívat na lidi jako mravence. Takže já se na to dívám pokorně, z nadhledu, nerozčiluju se už nad tím nebo nad oním, ale přál bych si, aby opravdu to bylo co nejméně chudoby, co nejméně nenávistí, zloby, bolesti, aby se to řešilo moudře, racionálně a zároveň s láskou a s nadhledem. Prosím tě, z hlediska astrologie vypadá to opravdu tak dramaticky, to zdražování plynu, elektřiny, když se podíváme až do prosince. Když to teď střelím, jo, toho 8. září, tak můj odhad je teď, protože 8. září ještě to je před volbama, že ty volby opravdu budou velmi složité pro naši vládu. Konec voleb skončí toho 24. září ve 14 hodin a když si udělám horoskop pro ten okamžik, tak je tam Uran v elevaci v napěťové vazbě a různé dramatické děje, takže s největší pravděpodobností, a to by řekl skoro každý v tuhle chvíli, ta vláda nedostane dobré vysvědčení a bude tlačená k tomu, aby přinejmenším vyměnila některé ministry za odborníky a změnila prostě ty zákony a třeba zlevnila elektřinu, udělala dohody o plynu lepší, než je to teď, a nebo úplně možná odstoupí, protože ty tlaky budou sílit. A minimálně do toho 11. října potom může dojít k skokovým změnám. Do toho 11. října to vidím nahoru, dolů, jak by řekli ekonomové, volatilní období. A takový plyn, ropa, to je Neptun v horoskopu, mimo jiný covid. Jo, to je pán virů, pán ropy, pán plynů Neptun. Takže teď v září nahoru dolů, kulminovat to může někdy 11. 12. října, kdy se ocitne Mars v blížencích v napětí s Neptunem ve znamení ryb. A tam se to může nějak rozseknout a mezi 14. a 23. říjnem by mohly být učiněny nové dohody, kompromisy na všech stranách, jo, které by to udělali. Pokud tomu nedojde, tak listopadu už koncem října a v listopadu přituhne astrologicky, k tomu se dostaneme podrobněji, až budeme brát listopad, přituhne. No, listopad je pro naši republiku velmi těžký měsíc. Prosinec už pro naši republiku relativně slušný, ale pro svět zase dramatický. Čili teď bude mít okénko v tom říjnu, abychom ukázali, že nejsme neodpouštějící, agresivní, vražedné bytosti, které neumí ustoupit ze svých pozic, ale že jsme moudří jedinci převážně na téhle planetě. Teď přijde ten test. Vyšší síly nám hodí, lidově řečeno, lano, abychom se z toho dostali, z těch problémů, protože marná slava, to se pořád řeší, nějaká zima, sucho, horko a podobně, pořád lidi jsou nespokojení. Je to ale, Alžběto, upřímně řečeno, dáno i tím, že jsme spichli a zbohatli, protože ještě nikdy na téhle planetě nebylo tolika lidem ekonomicky tak dobře, jako v tuto chvíli. Nebo ještě před rokem, před covidem. A to nás je tisíckrát víc, než bylo třeba před 50 stolety, že? Přesně tak. Jo, je nás hodně, ale klidně bychom uživili se i víc. Kdybychom se tu sjednotili na téhle planetě, nechali si své kultury, své hranice, jo, a byli solidární a know-how si sdělovali, domluvali se, měli jsme tu jednu církev, jednu osvícenou vládu mudrců a odborníků dohromady, filozofů, protože věda bez filozofie je věda, která vede to lidstvo do pekel, ale věda podpořená mudrci a filozofy, to je, co nás vede do hlubin vesmíru a do hlubin poznání. Tahle věda. Určitě. To bych si já přál sám jako vědec. Já vědu miluju. Já nejsem jenom nějaký ezoterik. Já opravdu jsem vědec a zároveň hluboce věřící ve vyšší zákony a v boží spravedlnost. Takže já bych si to přál. A kdy jindy kurňák, než když ta Venuše nám tak přeje. To je opravdu planeta lásky, kdyby si tu lidé mohli poslouchat krásnou hudbu, udělat kompromisy. Když se na to podívám já z nadhledu, na tuhle kouli zvanou Země, tak vidím, že voda nám neubývá z téhle planety. Nemusíme mít sucho. Kdybychom tu energii, kterou máme, a to know-how a ty technologie vrhli příklad na Saharu, udělali tam elektrárny, které produkují elektrickou energii, ocelovali vodu, tak Sahara bude za chvilku zahrada světa. Jo. A zrovna tak, kdybychom tu energii, kterou bychom vyráběli z obnovitelných zdrojů, ale opravdu jako komplexně jako lidstvo, a k tomu bychom nepohrdali tím, na co jsme narazili v hlubinách, protože plynu i ropy je obrovské množství, aby tu lidé desítky let nemrzli, kdyby pálili ten plyn od rána do večera. Jde jenom o to dohadování, že to je politikum. Ano. Politikum je ropa, politikum je plyn, voda. Teď si vem, co jenom s vodou se tu děje. Že ti, kteří jsou opravdu racionální, poukazují na to, že nejenom, že nemáme žádné zásobníky plynu, žádné smlouvy o plynu, nemáme pořádné ropovody, vodovody nám nechali, ale vodu a distribuci vody nám sebrali. Takže škarou lidí mají plno trumfů v rukávě, jak by nadávali na ty předchozí současné politické garnitury. Ale všechno se to dá řešit, když je dobrá vůle nás, sousedů, a všichni se podělíme. Uvědomíme si, že jsme opravdu bratři a sestry na téhle kouli. Když je dobrá vůle a v říjnu bude prostor a možnost pro tu dobrou vůli. Tak, ale když to nezvládneme, tak pak tu máme, Alžběto, částečné zatmění slunce. A jak jsem říkal, zatmění už v říjnu, ano. 24. října dojde k částečnému, 25. října 2022 dojde k částečnému zatmění slunce, které bude v případě dobrého počasí viditelné i u nás. Okolo 41% slunečního kotouče bude zatmělé. A nejvíc pozorovatelné to bude okolo 12 hodin 12:10. Střed bude 12 hodin 48 minut 30 sekund středoevropského letního času. No a k tomu zatmění bohužel dojde poblíž našeho nového solárního horoskopu Československa, potažmo České republiky jako nástupnického státu. Ty jsi astrologii políbená, tak vidíš, na první pohled to nevypadá zle. Slunce bude s Lunou a Venuší na 2. stupni Štíra. No. A Merkur ve Vahách v trigonu na Marse blížencích. Čili nevypadá to nějak, že by lidstvo děsivě bylo vystaveno válkám, ale znáš určitě i temné štírovské stránky. Mm-hmm. Prostě štír, když miluje, tak by se rozdál. Ano. Jo. Ale když je podrážděný, tak se směje, ale čeká na příležitost, aby člověka žáhnul do slabých míst. Ano, když to nenávidí, tak se mstí. Čili pokud ty kompromisy nebudou udělány moudře, tak tohle zatmění může zase nabít těm temnějším silám, jo, které budou hledat záminku, zejména v tom listopadu potom, proč znovu válečné konflikty rozmíchávat a ukazovat, tento nedodržuje a tento nedodržuje ty úmluvy a podobně. No a pořád je tu Mars, to je energie, když to přenesu, topení, jo, a je tu kvadrát Neptun, čili to je topení ropou, ropnými deriváty, jo, plynem, komplikace. To je komplikované a samozřejmě víš určitě, že ten Neptun bývá spojovaný s tou covidovou pandemií, takže tohle zatmění plus ty další listopadové konstelace naznačují, že není vyloučeno, buď že opravdu přijde nová vlna té epidemie, anebo nějaké jiné, anebo to někdo bude zase umět rozmíchávat a přiřívat si svoji polívčičku. Jak to je bohužel na téhle planetě neblahým zvykem. To prostě vyloučit nelze. Podívejme se, tady je srovnání s horoskopem České republiky, čili uvnitř je Česká republika, zvenku ten horoskop toho částečného zatmění, takže je to poblíž slunce republiky, mezi Venuší sluncem republiky, či nás se to může opravdu dotknout. A ty děje tu můžou být potom dramatické. Pokud ten štír nebude uspokojený, potom může žahat, bodat a může dojít dramatickým dějům. Sedmý dům a čtvrtý dům, to jsou protiklady opozice. Mars tu je v opozici na Marse, čili opozice bude zvyšovat aktivity, pokud ovšem ta vláda se nezačne chovat rozuměji, neobmění se a ta klíčová ministerstva neobsadí třeba z odborníci. No a pak tu máme hned pro nás ten nový solární horoskop, ke kterému dojde tentokrát 27. října 2022 v 17:19. Opět bude slunce na 4. stupni a 11. blokové minutě znamení štíra, tak jako tomu bylo při založení republiky. Takže tady, když se dívám na tenhle solární horoskop, tak to nevypadá, že by ta zima byla bez otopu a tuhá, že by tu lid nějak strádal, ale k tomu se ještě dostaneme ke konkrétně zimě, protože největší příspěvek má v prosinci vstup slunce do znamení Kozoroha, ten zimní slunovrat, ten pak podbarvuje celou zimu. Ale na tenhle nástřel, protože tohle bude podbarvovat celý rok České republiky, takže lid, to je Luna, je v ohnivém střelci, v harmonii s Jupiterem, v ohnivém beranu, že by nám tu lid umrznul, to se mi nejeví. Ale bude se neustále řečnit, to je třetí dům, to je komunikace, média, ostré, Mars v třetím domě v blížencích, ostré a časté výroky, podpásovky, kvadrát Neptun, kdy právě ta ropa, plyn, řešení téhle složité situace, která má, to je, těch variant toho řešení je extrémně mnoho, takže pořád se o to může řečnit. No, ale celkově vzato si nemyslím, že pokud, protože třetí dům jsou i komunikace, nějaké plynovody, ropovody a podobně a nevypadá to díky kvadrátu na Neptuna, že by se to nějak zásadně vyřešilo. Buď dojde k nějaké dohodě, a nebo tu bude muset čerpat ze zásob a bude se to muset složitě řešit. Ale v každém případě to nevypadá nějak beznadějně. Nechci být nějakým poslem špatných zpráv už teď v 8. září. Slunce v konjunkci s Venuší, čili určitě můžeme udělat nějaké dohody, protože první úsek to jsme my, 7. naši spojenci, čili za pomoci spojenců, smluv, si myslím, že se to může pohnout k lepšímu. Že to nevypadá nějak beznadějně s českým národem. Tomu taky věřím. Dobře. Poslední otázka. Jak tam vidíš počasí? To znamená, bude chladno, bude chladný říjen, bude deštivý říjen, nebo naopak, bude extrémně teplý říjen? Tady mám, když se dívám na tranzity specificky působící na Českou republiku, tak první dekáda, bych řekl proměnlivá, ty první 2 dny větrno, proměnlivo, pak by mohlo přijít pozdní babí léto. Podle mého soudu v té 2. dekádě, ale i v 3. dekádě by mohlo být na našem území příjemné počasí. Nejeví se mi, že by tu byly nějaké studené síly. Pro svět, když se na to dívám, pořád bude ještě Jupiter do 28. října v beranu a ty celkové mundáni české konstelace nejsou nějaké ledové. Čili podle mého soudu i to počasí může být příjemné, kdo si plánuje nějakou pozdní dovolenou, doporučil bych mu klidně mezi 10. a 25. říjnem. Dobře, moc děkujeme. Těšíme se na listopad. Snad nám přinese i dobré zprávy. Znamení štíra. A tobě přejeme, ať máš hezký podzim. A díky. A vítr v plachtách. No, to víš, že jo. Bude mít vítr v plachtách. Víš, já to většinou říkám, a to říknu závěrem i vám, milí diváci téhle bohulibé televize, všelekem proti nějakým konstelacím, horoskopům, astrologům, ale i politikům a plynům, a ropám a všemu možnému, je čisté svědomí, dobrá vůle, chovat se podle lepšího vědomí a svědomí a nedělat těm lidem okolo to, co člověk nechce v budoucnu sám zažívat, protože se všechno vrací. A i když máte, vážení diváci, svá řešení, jak tyhle věci vyřešit, klidně mějte, když bude zájem ze strany druhých, tak jim ta řešení nabídněte. Když ne, vláda něco rozhodne, něco se stane, tak to prostě přijmete, že to je vůle Boží. To není jenom vůle těch politiků. Prostě když něco má nastat, tak to nastane. A to neznamená, že když v tu chvíli to rozhodnou, že to bude na věky. Dá se to změnit, přijdou různé volby, různé šance. Klidně, pokojně dáme najevo, co se nám líbí a nelíbí. A pak se to zase všechno srovná. Tahle země není peklo. Je to prostě hod náš domov, který si musíme zvelebovat a zkrášlovat, chovat se tu moudře. Ano. Přesně tak. Měj se krásně. Díky za pozvání. Zase rád dorazím.